Stavba rodinného domu na klíč. V rámci přírodního bydlení sdílíme hlavně dřevostavby, ale tohle si myslím, že platí obecně u rodinných domů. A je to ten pojem stavby na klíč. On má možná nějakou oficiální definici, ale teď se na to pojďme podívat, jak to vypadá v realitě. Když bych se teďka chtěl vžít nebo vžiju do roli toho investora, toho majitele domu, toho zákazníka, z pohledu třeba firmy, tak jak to vidí asi on? Už z toho názvu vyplývá, že by to asi mělo být tak, že ten objem prací je takový, že prostě přijdu, dostanu klíčky a ta stavba je kompletně hotová a nemusím nic řešit. Takže mám nějaký projekt, najmu si firmu, domluvím se na dodávku na klíč a nic neřeším, a po nějaké domluvené době dostanu klíčky a mám to hotovo. A takhle to v praxi nefunguje. Ten pojem zdá se znamená spoustu věcí a evidentně různý pohled na to, co to je. Z pohledu firmy, to asi nevím, co zatím kdo vidí, ale jak říkám, asi to budou různé věci. A pokud se chceme vyhnout nějakému rozčarování nebo nedorozumění nebo nakonec větším problému, tak bychom si to měli na začátku jasně definovat, co za jaké peníze komu dodáváme. A možná se neplést těmito pojmy, které opravdu jako nesedí a neznamenají úplně to, co se za těmi slovy skrývá. Nebo aspoň tak to vnímám z naší zkušenosti a z komunikací s těmi zákazníky. Takže v reálu je to spíše tak, že je to většinou skoro finálně dokončená stavba. Jo, někdo to definuje tak, že když bych ten dům vzal a otočil, tak to, co se mi tam nebude válet nebo co nespadne, tak je ta stavba na klíč. Ale z toho kontextu, jako že dostanu klíčky, bydlím a nic neřeším, tak by to definici úplně nesplňovalo, protože tam je spousta dalších věcí, které by do toho takhle nezapadaly, a to nemluvíme třeba i o věcech kolem domu. Takže když my většinou dostaneme stavbu na klíč, tak to neznamená jakoby úplně to, že ten dům je kompletně hotový a že už nic nemusím dál řešit. Většinou to nejsou ty věci venku, často tam chybí věci v interiéru, dokonce pro některé firmy to znamená, že nastupují až po základové desce, že je prostě základová deska a potom se teprve dělá stavba na klíč. Takže mohli bychom si udávat spoustu příkladů, ale jako pointou tady k toho videa je upozornit na to, že tam vzniká často nedorozumění a je dobré hned v té prvotní fázi si definovat a neříkejme tomu nijak, jenom prostě jednoduše, co za nějaký objem peněz jako reálně opravdu dostanu. A potom tomu můžeme říkat jakoliv. Ale tyhle ty pojmy jako vnímám jako v současné době spíš jako matoucí a v naší do toho spíše zmatek. Takže a realita je taková, že většina staveb na klíč není staveb na klíč v tom smyslu těch slov. Takže většinou nás ještě čekají nějaké další náklady nebo dodělávky a nelze počítat, že to je prostě finálně dokončená stavba ze vším všudy.